No, kde teď jste? Já nevím, tak se rozhlídněte, prosím, kde teď jste? Cože to studuje? Studuju nový média na Akademii výtvarného umění. A co tam dělají? A co jsou nový média? Instagram, Facebook, Twitter. Cože? E-mail. Souvislost s tím, co studuji a s Prague Burlesque, je v tom, že jsem tu ráda nahá a taky se ráda předvádím. Já chci taky na AVU. Na pódiu žádnou nahotu nenajdete. Já se sleču. Můžeš, já mám zase kalhotky. Sexualita je otevřenost. Co to je? Sexualita je přirozená součást našich životů. Neměli bychom se za ní stydět. Tady do toho měl být takový šňůrky, to jsem šila pěrota vlastně. Bo. Tak. Dobře, tak a co tam řekneš tyhle mušly tady, prosím, co je tohle? K tyhle mušly bych vám ráda řekla, to jsem nedělala já. Původně nebyla chlupatá, ale nesmím do ní prej lézt, že je hrozně křehká. Takže já ho hrozně zdravím. Teda Sonny Vargas řekl, že jsem krevetka, když jsem jednou hodila hubu při kolu. Vell na konci Prague Burlesque festivalu, jak vyběhne na pódium a tam se rozmázla a spadla. No, ten pád vypadal jako když spadne krevetka na pánev. No, já jsem taková krevetka. Co mě přivedlo k burlesce? Já už vlastně ani nevím. Jako, já si netančila nejlíp, ale byla nejoriginálnější. Půjdu na ten casting a byla jsem tam strašná jsem tam byla. Hezky se na ní dívalo. Hrozně jsem tam se hrbila, celý jsem to posrala v podstatě. Ale tvoje osobnost vyhrála. No já vlastně nevím, proč tam jsem teď. Mně se líbila, jako my jsme se s choreografem shodli hned na Vell. Já bych se chtěla strašně svázat. Takže tady jsou provazy, tady jsou tampony. Nějaký uzel nebo něco, nebo chceš na mě něco ukázat? Jo. Cože? No a ty si klekneš. Je to trochu erotický, ale vůbec teda to se zrušuje. Teď můžu udělat tohle. A takhle... Jo, tohle já jsem jela do Holandska točit úplně něco jiného a pak jsem tam visela moc dlouho. A nás napadlo, že budu dělat takovýho netopíra z toho gifu, tam jak vždycky udělá. Můj nejbláznivější zážitek je z Karlových Varů. Poprvé jsem s nimi někam jela, všichni jsme se těšili. Já už byl v Becher's baru za tým úspěšnou show s ředitelem Grand Hotel Pupu. Najednou přijde telefon. Omdlela jsem, halucinace. Sonny, přijď nahoru do šatny, něco se děje. Poslední, co si pamatuju, je, jak nade mnou všichni stáli a bylo to krásný. A všichni jako na ní nevěřícně koukají. To si pamatuju taky. Nad ní stojí 5 záchranářů. Já jsem se těšila, až uvidím Karlovy Vary, nikdy jsem tam nebyla. Bylo to strašidelný a zároveň velmi umělecký. Můj tajný recept na krásu, dobře, tak já si to nechám pro sebe. Ah, Saydie Vell, ladies and gentlemen. And next week, for the last episode of VOX-BOX, we've prepared a special with the unforgettable redhead, Miss Cool Cat. VOX-BOX!